Takže já bych rád teďka předal slovo paní doktorce Šteflové. Výborně, máte slovo. Takže já moc všechny zdravím a děkuji za pozvání na tento zajímavý webinář, který se opravdu tedy věnuje připravenosti možná na další pandemie, na pohled epidemiologických souvislostí, a já si dovolím tady využít zkušeností, které jsem získala v průběhu především práce pro Světovou zdravotnickou organizaci, a zahájit tady tento seminář virtuální právě tím, že vlastně opravdu současná situace není něco, co bychom neočekávali. Vlastně otázka nějaké takovéto globálnější hrozby pandemické nebyla otázkou zda, ale otázkou kdy. A ty kdy už byly několikrát zmiňovány, a vlastně je to i určitý epidemiologický pohled na problematiku, která se vleče vlastně historií lidstva. A té novodobé historii, řekněme, od španělské chřipky, víme, že vlastně v takových těch cyklech 20-30 letý se vždy objeví nějaká větší pandemická nebo epidemiologická situace, která prostě si tady tuto celosvětovou pozornost vynutí. Ať už to byla hongkongská chřipka a další, které vlastně jsme se připravovali, a pak to byla především to období roku 2008-2009, kdy vlastně byla ta chřipková připravenost, ať už na nejprve ptačí, pak na prasečí chřipku, a kdy vlastně jsme skutečně vnímali, že svět skutečně byl v postu, jak bych řekla, v pozornosti toho, že může tady tato situace přerůst až tedy do té závažného ohrožení zdraví vlastně z globálního pohledu. Chtěla bych říct, že vlastně vždy ta jakási připravenost byla do určité míry směřována na to, aby jednotlivé státy si připravovaly vlastní, řekněme, pandemické plány, ale vůbec krizové plány. A také především byl nastaven nástroj, který se nazývá jako Mezinárodní zdravotní řád, který jehož platnost byla uvedena už v roce 2005, nebo vznikal v roce 2005. A znamená, že vlastně každý stát skutečně je povinen při nějakém vyskytnutí se nějakého fenoménu, který je nějakým způsobem neobvyklý, který může mít dopad na lidské zdraví, který může být zkrátka závažný z toho pohledu, že přichází i do jiných států, je povinen tento stát o něm informovat. A tohle to je vlastně něco, co i Česká republika má nastaveno, má takovýto tým lidí, kteří musí být dostupní 24 hodin téměř a musí zkrátka umět zareagovat a musí tedy posoudit, zdali takováto situace vyžaduje právě již to nahlášení z toho pohledu ohrožení světového zdraví. My jsme vlastně tady takovouto situaci měli, a sice při tom metylalkoholové aféře, kdy opravdu docházelo, že i do zahraničních států mohlo dojít právě k tomu ohrožení. A bylo to vlastně jediná situace, které jsme vlastně od toho zavedení toho Mezinárodního zdravotního řádu něčemu takovému čelili. Nicméně je toto povinnost, která je opravdu globálně dána, a i ty světové nadnárodní organizace, a mluvím teď především tedy za Světovou zdravotnickou organizaci, připravují své jednotlivé experty těchto zemí, aby opravdu tak činili. Nicméně ta nekontinuita v některých zemích je jistě také příčinou toho, že ne vždy vlastně jsou tyto lidé dostatečně vyzbrojeni a mohou tedy opravdu takto jednat. Vlastně ta připravenost v roce 2008-2009 na pandemii chřipky způsobila také i větší ostražitost a větší právě tréninky a vyškolování jednotlivých států nebo expertů a komunikaci s jednotlivými státy, jak být připraveni. Také i v České republice v té době se uskutečnil takový společný, nechci říct si audit, ale návštěva týmu společného pro evropský region WHO, ale také pro strukturu vlastně eurounijní, to znamená Evropské centrum pro kontrolu nemocí ve Stockholmu. A z tohoto pohledu pak tady bylo konstatováno, že Česká republika je
má připravené do určité míry dobře nastavené systémy. Byla ovšem tady velká připomínka k těm nedostatečným kapacitám, zejména v té oblasti veřejného zdravotnictví, kde opravdu třeba tu oblast chřipky a té národní referenční laboratoře opravdu obstávají 2-3 experti, protože toto bylo opravdu napadáno. A potom také byla napadána i taková ta určitá neprovázanost vlastně té národní úrovně a úrovně krajské. Takže toto jsme si měli asi odnést možná více, protože vlastně je to asi něco, co také čelíme tady tomuto problému i v té současné době, ale zkrátka pandemický plán byl připraven, byl potom ještě aktivován, myslím, že v roce 2013 nebo 2012, ale zkrátka tady se zahájila i taková určitá připravenost jednotlivých zdravotnických zařízení, aby i oni měli a vytvářeli si své krizové plány. Já bych tomu chtěla dále ještě říct, že vždycky taková ta ostražitost vlastně toho světa je trochu ošidná, protože vlastně všechny ty nebezpečí, které přicházely, a nejenom tedy z té chřipkové, jako bych řekla, toho virového původu ptačí, prasečí chřipka, ale i potom MERS, který vlastně zase přicházel z té oblasti toho Blízkého východu, SARS, který byl opravdu jedním z těch velmi, velmi takovým signálem toho, že opravdu se blíží takováto pandemická záležitost ohrožující zdraví celého světa, se vlastně podařila nakonec poměrně zásadními a velmi, velmi razantními kroky opravdu zastavit. Ten přechod především byl na kontinent tedy Ameriky a především Kanady, která jednala velmi, velmi rázně a kde se vlastně podařilo opravdu uchránit dalšímu rozšiřování tohoto onemocnění. Byl pak problém s okolo viru Zika, zejména v té přípravě olympiády a pak tam také ebola. To už byl jiný případ, kdy vlastně ebola je onemocnění, které se vyskytovalo na africkém kontinentě zhruba v takových 30 malých epidemiích, ale bylo to především v tom té centrální oblasti Afriky. Ale jestliže se, a tato zvládala to i pod jakýmsi dohledem a spoluprací na úrovni regionu afrického i té Světové zdravotnické organizace, ale jakmile se tato onemocnění zavleklo na západní pobřeží do těch hlavních chudých států, které s tím neměly zkušenost, byly především pod vlivem i z nějakých válečných konfliktů, kdy opravdu nepanovala ta pozornost vlastně těm opatřením a naopak ten lid byl vlastně víceméně proti a prostě nedodržoval žádné policejní jakoby restrikce a tak dál. Takže tam se pak opravdu projevila ta nepřipravenost a najednou se vlastně zase svět opravdu začal připravovat na nějaké společné zvládání a byly vyhlašovány ty určité stupně a vlastně se ale ukázalo, že tedy nakonec se opravdu teda nezavleklo toto onemocnění nikam jinam, než a vlastně zůstalo tedy v té oblasti té západní Afriky. Proč o tom mluvím? Že vlastně vždycky v těchto situacích jaksi je to poučení takové, že bychom měli být připraveni, ale nikdy to vlastně nepřineslo tady tu akutnost toho té současné pandemie, kterou v současné době prožíváme. Protože i když jsme věděli, že v lednu už se děje něco ve Wuhanu, že se děje něco v Číně, tak stále jsme to tak sledovali, jako bych řekla, v přímém přenosu, ale přece jenom zpovzdálí. A tady tahle ta ostražitost prostě se nenaplnila. A je to možné to vytýkat i nakonec těm nadnárodním institucím a organizacím, přestože vlastně 30. ledna byl vyhlášen ten stav nouze a upozorněno na tu situaci a na tu nutnost, aby jednotlivé státy konaly. Chtěla bych ještě při této příležitosti říct, že vlastně ono se to často takto, jakoby řekla v tuto chvíli, hází opravdu především na tu nepřipravenost a špatnou koordinaci toho nadnárodního vlastně prostředí. On ten mandát, ale nicméně těchto organizací není veliký a chtěla bych jenom právě upozornit na to, že
vlastně to, aby do zemí přicházely týmy a jednali a konali vlastně proti třeba rozhodování vlád. Toto není situace, která tady je. A ten SARS právě vyvolal to, že byl pokus o to přinést větší mandát třeba Světové zdravotnické organizaci právě proto, aby mohla opravdu koordinovat připravenost jednotlivých států. Tato iniciativa zešla v té době z velmi silného vedení WHO, které bylo dáno norskou předsedkyní paní doktorkou Gro Brundtlandovou, která opravdu měla i té své, která byla vysokou političkou i v Norsku před touto pozicí a která vlastně jako opravdu cílila na to, aby jednotlivé státy vlastně skutečně povolili a dalece více spolupracovali na tom poli tady toho té případné připravenosti a případného zvládání takovýchto situací. Nicméně tenkrát se proti tomu postavili především takové ty mocnosti, jako je Čína, jako je Rusko a vlastně tady tehle ten i Indie a tehle ten mandát zkrátka nebyl nakonec schválen. Tady tahle ta připravenost pokračuje nicméně dále a my si musíme poučit i z toho současného stavu a té současné situace, kde vnímáme, že vlastně se budou takovéto věci asi opakovat, že stojíme možná na prahu nějaké nové mutace koronaviru a my musíme nějakým způsobem jednat dále. Chtěla bych ale tady říct, že ono dneska vlastně nemůžeme si být jenom jaksi vědomi anebo pohlížet na ten problém pouze z toho pohledu toho biologického rizika, to znamená nějakého nového třeba viru, nebo to mohou být i nějaké onemocnění přenášení třeba jakými vektorovými vektory. Zkrátka těch možností toho biologického rizika je tady mnoho, ale nicméně jsou tady i jiné, ať už je to toxikologické, ať jsou to nějaké fyzikální jevy, ať jsou to především související s klimatickými změnami. A tady bych právě chtěla na to velmi upozornit, že vlastně toto bude určitě přinášet i jiné míry rizika, ať už hovoříme o povodních, ať hovoříme o různých a častějších nějakých větrných smrštích, velmi tepel. Vzpomeňme jenom na situaci před zhruba 10 roky ve Francii, která vůbec nezvládla, zdravotnický systém naprosto nezvládl právě se vypořádat s těmi problémy, které přicházely právě díky tomu, že vlastně staří lidé, nebylo tam ani dobře komunikováno to riziko, nedostali se zavčas do zdravotnického zařízení, bylo to v létě, takže ani personál zdravotnický nebyl v dostatečné kapacitě. A toto pak opravdu přineslo velký počet úmrtí, takže toto je třeba také něco, o čem bychom měli hovořit. No a jsou to i tedy další přírodní katastrofy, ať už hovoříme o zemětřesení, vlny tsunami, můžou se opakovat a pak je to také sesuvy půdy, všechno to, co nějakým způsobem může zkrátka ovlivnit, byť třeba jenom i místně, ale to sem patří potom také zvládání vlastně i válečných a politických konfliktů. To, co my vnímáme jako velmi důležité, je také i připravenost na to, jakým způsobem jsou pak vlastně tyto souvislosti nebo tyto záležitosti komunikovány s veřejností a proto jednou z velkých takových neopomíjených příprav by měla být také vypracování komunikační strategie, protože vlastně je velkým uměním, jak si říci společnosti nebo veřejnosti, abychom jí vlastně jak si to povědomí té ostražitosti zvedli, ale nikoliv nespůsobili paniku. A já mám trošku pocit, že vlastně ta současná situace je to něco, co nás tady tohleto opravdu nenaučilo a že vlastně komunikovaná naše pandemie nebo prostě tato současná krize opravdu prostě není zvládaná. Je tady přesto, že byly v té první fázi opravdu dáván takový ten důraz na to, aby byli odborníci přizváni k tomu, aby
vlastně upozorňovali veřejnost na to, co má dělat, jak se má chránit a tak dále. Byl zároveň ale i těmi médiemi vyvolávám takový stále ten pocit toho konfliktu a vždycky se vlastně i ty protinázory se dávaly jim stejný vlastně prostor. A taková ta zmatečnost vlastně té veřejnosti z toho pak je jasná. Já nevím, jestli mám mluvit dále. Já myslím, že to na ten úvod by asi mohlo stačit. To, co nám přineslo vlastně takové to lessons learned z té současné situace, je určitě to, že vnímáme, že vlastně i takové malé infekční agens dokáže skutečně udělat neuvěřitelné škody a neuvěřitelné změny, které vnáší do životů vlastně všech na celé země kouly. A že vlastně i my bychom se měli tady na toto více, jako bych řekla, preventivněji zaměřovat. Vidíme, že ta odolnost toho zdravotnického systému je zásadní pro to zvládání toho zdravotního problému. Vidíme ale také tu opravdu nedostatečnost a podporu, které se dostávalo, nedostatečnou podporu právě orgánů třeba ochrany veřejného zdraví, které při takovéto situaci přebírají de facto a měli by přebírat i to řízení, ale vlastně ta situace v současné době tomu nenasvědčovala a ani ta jejich vybavenost a kapacity, a to především v té oblasti vzdělávací, kdy opravdu to vypadá, že vlastně dnes na každé hygienické stanici a všude působí epidemiologové, ale buďme upřímní, my je vlastně nemáme. My jsme opravdu tady vzdělání, tady téhleté odbornosti naprosto podcenili a vlastně dnes s touto erudicí skutečně pracují pouze vlastně dneska už bych řekla generace 50-tníků, nejméně 60-tníků spíše, protože opravdu tady tahleté obor celé neexistuje. A ta malá podpora právě, která jde do těch orgánů hygienické služby, do státního zdravotního ústavu, velmi se mi dotýká, že dnes srovnáváme a mluvíme o tom, že tady chybí institut typu Roberta Kocha v Německu. No chybí, protože opravdu je to ten nejzanedbanější úsek vlastně českého zdravotnictví. Takže toto jsou všechno věci, které bychom měli nyní uchopit, měli bychom daleko více toto akcentovat a třeba právě tu změnu třeba v té oblasti orgánu ochrany veřejného zdraví zahájit co nejakutněji, dokavat je k tomu tady vlastně i ta, jak bych řekla, ta zkušenost a ty argumenty pro jsou celé na místě. Já bych asi za sebe v tuhletu chvíli skončila a jsem pochopitelně připravena. Těším se na dialog a těším se na další příspěvky mých kolegů. Děkuji.